Tak vás vítám na odpoledním bloku přednášek. Jsem rád, že vás přišlo těch tolik. Pokračovat budeme podle programu. Kdo ho nemáte, tak si můžete přečíst tam na nástěnce nebo mě vyzvednout. A předávám teď slovo Petru Zamelským. Takže děkuji za slovo. Koukám, že tady hrne svět, že se asi bude opět křtít, nebo to mám napití. Jo, děkuji. Tak už jsem takový jako byl upozorněn, že jsem jako přednášku nazval nevhodně, protože když jako pochybuju už názvu, jestli čas existuje, tak proč by ty lidi chodili včas, že jo, když už sami nevěří, jestli ten čas něco existuje nebo neexistuje. Co se týká existence času, tak ono to závisí nejenom na tom pojmu času, ale na tom pojmu existence. Jak víte, různí filozofové k existenci přistupují různě a jen tak předběžně řeknu, že třeba stoikové říkali, že čas neexistuje, ale subsistuje. A ta subsistence byla taková nižší modalita existence. No a třeba ty fenomenologové, pro ně existuje nějaký to Dasein a v ostatní nějaký je takový to příruční, co se vyskytuje. Takže prostě tady nejde jenom o ten čas, ale vlastně o tu modalitu existence času. A ta se dá různě s ní přistupovat, dá se různě zpochybňovat. Často zpochybňování vedou různé paradoxy času. Já nevím, jestli o tom bude tady hovořit docent Fiala, ale prostě to snaha uchopit čas logikou vede často k různým takovým paradoxům a z toho někteří filozofové usoudili, že protože jsou tam ty paradoxy, tak ten čas vlastně nemůže existovat. Konečně už Zenon Elejský a celá Elejská škola jak si prohlásili čas za nějakou iluzi, nebo spíš bych řekl halucinaci, protože vlastně iluze nebo je takový jako zkreslený vnímání, kdežto halucinace vnímání něčeho, co neexistuje a dokazovali to taky na sérii různých paradoxů. Už tenkrát ten čas vázali s pohybem a ukazovali, že ten pohyb není možný a v podstatě zase ty paradoxy šly většinou zase tím směrem, že ten čas se pokusil jako sestavit z okamžiku, podobně jako přímku z bodu, no a ono to vede, pokud jako takto jak si jenom primitivní intuicí, tak to vede k různým sporům, že? Což je takový všeobecně známý. Já jsem taky byl tady takový ty argumenty právě znáte jistě všichni tyhle ty Zenonovy argumenty, takže asi netřeba moc to opakovat. Problém je, že termín čas má několik významů. Jo, to už prostě, jakmile má jeden termín několik významů, tak někdy máme tendenci to prostě všechny ty významy zahrnout do jakéhosi jednoho pojmu, ale ono to nejde, že to je takový pseudopojem a pak dochází ke různým sporům, že to stejně jako s determinismem má minimálně dva významy, ale když se to spojí, no tak pak vznikají různý paradoxy svobodný vůle a takhle. Už například Řekové pro čas měli tři slova, jak to byl chronos, to byl spíš, nejspíš tak odpovídá tomu času jako fyzikálnímu, pak to byl kairos, jako spíš časový okamžik a aeon jako doba, čili taky prostě přesný čas je něco jiného, než prostě ten čas, co tady se kreslí Jirka Holeček, nějaká osa. A třeba v intenci celé té elejské školy bylo dokázat, že ten čas nějak neexistuje a pojmout to ten svět bezčasově, což jako svým způsobem sice lze snad konzistentně udělat, ale prostě všechno se zhroutí do takového homogenního bezčasového jednoho a to je vlastně konec veškerého filozofování, takže asi zřejmě k tomuhle nemá cenu takhle tohleto moc uvažovat. Taková určitá polarita, která vznikla už ve starověku a která je do dneška, myslím, do určitý míry aktuální, je taková polarita mezi substančním a relačním pojetím času. Čili kdybychom čas pojali jako nějakou substanci, jako něco, teda z aristotelského hlediska, co existuje nezávisle na čemkoliv, tak vlastně ta modalita bytí je taková jako vyšší a můžeme se jako
toho nějak dotknout nebo nějak se toho chytnout, i když netřeba doslova. Pokud čas budem považovat jenom za nějakou relaci a to, tak je to už takový vidět, že to je daný nějakou úmluvou a jak, prostě jako by ten čas jako byl takový jako jenom pomocný pojem a asi nic se jako příliš určitého nevyjadřoval. I od starověku vidíme tady taky určitý polarity. Dokonce čas byl zboštěn, ale upřímně řečeno ten bůh času Chronos je až pozdní bůh, až z konce antiky. Potom byl ztotožněný s tím Kronem, který jaksi byl Diovým otcem, ale to jsou až pozdní antický konstrukce, takže ono vlastně lidi v tomto jako moc od čase takto neuvažovali. To vlastně ani takové ty otázky po čase, časovosti, oni někteří vypadají velice naivně a takový jakoby dětinský, ale nejsou to dětinské otázky, dítě se takhle neptá. Jo, takže ono je to takový s tím časem jako takový trošku zvláštní, že prostě čas je něco, jestli vůbec je něco, tak je něco, co vlastně jaksi nemá moc obdoby. Určitá obdoba tady vidíme v prostoru, ale přece jenom jsou tady zajímavé rozdíly a podstatní rozdíly. A na čase ale nejzajímavější a myslím největší půvab vůbec na studiu času je to, že ten čas je jednou nohou ve fyzice, to je v exaktní vědě, kde se dá měřit, přesně měřit. Dokonce ze všech fyzikálních věcí se ten čas dá měřit nejpřesněji. Na druhé straně je to nějaký ty metafyzice, filozofii, psychologii a tyhle dva pohledy na čas se nějak tak jako někdy nestřetnou. Že jo? To je třeba i známá diskuse Einsteina s Bergsonem, jak prostě si v otázce času nějak vůbec neporozuměli. Prostě mysleli, že z toho vznikne nějaká plodná spolupráce a prostě ty diskurzy se úplně míjely. Čili jo, čas fenomenologické filozofie, každý fyzik se nad tím podivuje, že tohle to nazývá časem nějaký ty subjektivní a tohle, a to je jen subjektivní, že jo. Na druhé straně pro člověka, pro každého je ten subjektivní čas něco tak jaksi velice podstatného. A zajímavé je, že třeba i takovou samozřejmost, jako je plynutí času, vlastně ta fyzika neumí nějak pořádně zachytit. Jo. Sice Newton říká, že čas plyne rovnoměrně a tak, ale co je to? Plynutí je přece pohyb a vůči čemu se to teda pohybuje. Že jo? Tak najednou sice tam jako proklamuje, že plyne, ale já s tím vůbec fyzikálně nepracuje, že prostě je to takové jako jenom proklamace. Že jo? A v podstatě ta fyzika jde tou cestou, kterou naznačili ty elementy, prostě ty detemporalizace. Jo? Jak tady Mirek Holeček kreslil tu osu, tak to je časová osa, ale je to ve skutečnosti prostorová souřadnice. Takže ten čas jako to plynutí se najednou tady úplně vytratilo. No tak o čase diskutovali a spekulovali s tím filozofem. Zajímavým momentem je samozřejmě Aristoteles, který vlastně ve své fyzice se snaží jaksi pojmout základní takové pojmy, koncepty týkající se času. Konečně celá ta jeho fyzika není jako fyzika z dnešního slova smyslu, ale prostě spíš zachycování taková těch základních pojmů. Často vnitřně jsou tam určitý spory a tak, ale je to snaha zachytit, co to je. A v jeho myšlenkách do značné míry potom pokračoval Augustín, který už si uvědomoval různou rozpornost toho pojímání času, že jo, a proto ten čas umisťuje do duše, nebo mohli bychom říct do vědomí, protože vlastně není přesně jasný, co ta duše je, že jo, on Augustin byl samozřejmě ovlivněn novoplatonismem, takže ji chápal v tom novoplatonském smyslu, ale dřív se chápá duše různě, potom v starém zákoně to bylo zase nějak jinak pojmutý, takže v podstatě dneska do křesťanství přešla ta novoplatonská koncepce, takže zase ten čas umístil do té duše. No ale samozřejmě jakýkoliv fyzik se s tím nějak tak jako moc nespokojí, protože vlastně tu duši neumí ten fyzik pojmout. Zajímavý takový zvratem v pojímání času byla právě teorie relativity a ten
to, co se tady zmiňoval Mirek Holeček, vlastně to, ten výrok patří Hermanu Minkovskému, že prostě neexistuje ani čas, ani prostor, ale vlastně takový ten souhrn. Co je na tom podstatný, ten prostor a čas není jenom prostor a k tomu přidaná časová souřadnice, tak to už formálně pochopili i Leonardo da Vinci a i Hamilton v 19. století, ale ten vlastně ten už šel dál, ale tady je podstatný, že ta metrika je společná, že ta metrika času a prostoru je jednotná a tady teprve ta jednotná metrika se používá v té teorii relativity, čili vlastně, že čas a prostor nejsou v principu zcela od sebe oddělitelné. Ono to vypadá velice zvláštně a upřímně řečeno, sám to moc nechápu, nebo já tak nedovedu si to převést na nějaký intuice, no ale prostě dá se ukázat, že jo, na základě formalismu teorie relativity, že za určitých okolností se třeba ta časová souřadnice a prostorová souřadnice i můžou vyměnit, že jo, při pádu do černé díry se najednou to tak nakloní, že vlastně ta prostorová souřadnice se stává časovou souřadnicí. No vypadá to absurdně, protože si říkám, no tak přece čas od prostoru se podstatně liší tím, že v tom čase se nějak pohybujeme všichni, nějak nedobrovolně, upředu a v tom prostoru se jako pohybujeme, jak chceme. Ale ono ku podivu, ty černé díry, to začne být taky tak, že člověk od určité vzdálenosti té černé díry už si nemůže dělat, co chce, musí se nedobrovolně pohybovat do té černé díry. Prostě tam už, prostě už, když přejde přes ten horizont, tak už žádné nic mu nespasí, aby prostě... Takže zase ten běh toho prostoru se stává takým tím neúprostným, jako je běh času. Já nevím, že by to nějak ta filozofie moc hlubě reflektovala. Podle formalismu teorie relativity to tak vypadá. Zdá se, že ten formalismus je správný, i když černé díry jako přímo pozorovaný nebyly, nicméně zdá se, že to opravdu jako těch nepřímých evidencí je tolik, že se zdá, že ta teorie v tomhle je opravdu nějaká věrohodná. No, je zajímavý, jako ta ten čas jako nejenom ta samotná existence, ale i to pojí. Čili vlastně tady bychom měli hledět už na čas ve spojitosti s prostorem, čili v podstatě na časoprostor. A teď je otázka, do jaké míry vlastně ten časoprostor můžeme pojímat konvenčně a do jaké míry prostě jsou ty vlastnosti časoprostoru daný samotným tím časoprostorem. Zase jsou tady dvě polarity. Za prvé takový to kantovsko, že ten čas je nazírací forma, byl i ten prostor a že si to vlastně můžu tam promítnout, jak se mi to hodí, že jo. A tohle v tomhle duchu pokračoval Poincaré a ještě na začátku 20. století byl blízk teorii relativity a jako tohle ten konvencionalismus, že odmítal prostě opustit tu euklidovskou geometrii, nakonec se ukázal po epistemologické stránce jako negativní. A Einstein, který jako opustil a jako uvěřil to, že to je něco jakoby reálného, ta geometrie neeuklidovská, tak nakonec se mu podařilo tu teorii relativity vybudovat. Čili jako by ten prostor a čas bylo opravdu něco, jenže otázka, jak vlastně jak to v praxi hmatat, jak to prostě, jak to pojímat. Že? Ono i zde dochází k takovým různým terminologickým problémům, protože někdo říká, že čas plyne, no tak každopádně to je tak, jako taky běžný tvrzení, no ale v případě, že by ten čas plynul, no tak jiný říká se, že čas se definuje pomocí pohybu a pohyb pomocí času, že si tady máme takový kruh, co tomu říkal Aristoteles. A v tom plynoucím času se vlastně ty věci jako nedějí, že? Kdyby ten čas stál, tak pak ty věci se jako v tom čase jako vyvíjejí, ale když se postavím na tu souřadnici, která je daná současným okamžikem teď, to tak se dějí ty věci, ale ten čas jakoby neplyne, protože teď je furt teď. Že?
Jo, to je ten rozdíl v tom tenzovém pojetí, který je z angličtiny, že jo, past tense, takže ten minulý čas je ten čas měřím vzhledem k současnosti a pak je to ten zvesový pojetí, kdy ten čas měřím vzhledem k nějakému datu, že jo. Takže a oboje se jako používá, že jo, oboje má nějaký smysl, ale když to použiju zmatečně dohromady, tak docházím k různým paradoxům. Prostě na otázku, kdy mohu odpovědět, jak tím způsobem, tak tím způsobem, oboje má nějaký smysl, stejně tak prostorově, že jo, se můžu zeptat, kde jsem, že jo. A já vím, že jsem jednou stal, že jsem někam jel autem, zabroudil jsem a teď jsem se ptal nějaký babičky, jako kde jsem, jo, a měl jsem mapu před sebou a tím se mi ukáže a ona se furt nechápavě tvářila, pak mi řekla, no přece tady, jo, takže prostě pokopila to v tom tenzovém smyslu, prostě já jsem vždycky tady, já vždycky říct, jo, takže zase je to vlastně taková ta určitá dvojí tvář toho času i toho prostoru, že to možný různých jako souřadných soustav pojímat. Je otázka, jestli ta konvence, ukázala se, že prostě zachovat konvenci té euklidovskosti časoprostoru se nebylo z hlediska teorie relativity plodné. Je otázka, jestli by to, je to možný přepsat do té euklidovské formalizace, ale to jako myslím trošku podružní, jako zásadnější otázky by byly, protože ta euklidovská a neeuklidovská geometrie může jevit různou topologickou strukturu, ale pak už vlastně už by to nešlo jednoznačně jak si z jednoho systému přejít do druhého systému. Nicméně u těch pomalých rychlostí a malých gravitačních polí, tak tam jsou jedná spíš o nějaké takové deformace, které nemají nějaké topologické implikace. Co se týká toho časoprostoru. Časoprostor není jaksi pořádně dobře hmatný, že to je jeden argumentů, který sloužil proti tomu Newtonovi, který se snažil zavést absolutní prostor, ale ono se nedalo zjistit rovnoměrný pohyb vůči tomuto prostoru, ale ku podivu zase ono to, jak tady už, myslím, Mirek Koleček ukazoval, neplatí třeba u pohybu nerovnoměrného, včetně pohybu rotačního, čili tam jako ta rotace i ta, to zrychlení jsou absolutní. Ale přesto jako není to možný pojmout jako normální hmotu. Nicméně ta teorie relativity jakoby z toho časoprostoru jako si substanci udělala, substanci, která se dokonce může deformovat a gravitační síly právě popisuje deformací tohoto časoprostoru. Či dokonce se dají vyřešit Einsteinovy rovnice pole bez hmoty, čili jako by ten sám časoprostor byl už něčím, co něco jako jest. Tohle je v určitém sporu s Machovým principem, že Machov princip vlastně je takovým důsledně aplikovaným materialismem, že všechny síly mají původ v nějaké hmotě. Mach mluvil o vzdálených hvězdách, dneska už by se spíš mluvil o vzdálených galaxiích. A to inspirovalo Einsteina, nicméně takhle se to do té obecní teorie relativity nezabudoval. Ale je to vlastně taková idea, že prostě všechno musí být jakoby hmotné. A to ten časoprostor má aspoň hmotnost v tom smyslu, jak tady říká profesor Hopinka, že prostě je to hmatný, jako prostě původní význam toho slova etymologie česká, to hmota je to hmatný, že? Něco je hmatný, když na to působí silou, že? A časoprostor, když je deformovaný, může působit silou, či je v určitém smyslu hmatný, že? Samozřejmě je otázka, jak čeho se chytit, že? Zase na druhé straně třeba už speciální teorie relativity ukazuje, že tam není se jako, že vlastně ten pohyb není zjistitelný vůči tomu prostoru, takže jako by se tam nemělo čeho se dát chytit, jenže
To je sice jako z hlediska formality teorie relativity pravda, na druhé straně není to pravda už z hlediska kosmologického. Z hlediska kosmologického existuje význačná složená soustava. A ta složená soustava, to je takovýto lešení, který by se přidělali k těm rozpínajícím se galaxiím, a vůči tomu se opravdu dá ten pohyb detekovat. Nedá se to samozřejmě detekovat pomocí nějakých inerciálních sil, ale třeba rozložením, měřením homogenity reliktového záření se prostě dá určit, prostě stažná soustava, kde to reliktové záření je ze všech strach stejný. Stejně tak vlastně i na základě pozorování hvězd a galaxií můžu vlastně určit místní takovou jakoby klidovou vozovká soustavu, kde prostě se to rozpíná kolem je rovnoměrně. Čili vlastně tenhle ten výsledek teorie relativity platí pouze jako vzhledem té mechanice, ale neplatí vzhledem takovému té skutečnému stavu tomu vesmíru kolem nás. Z toho by se dalo usoudit, že i ta, jako by ten časoprostor se dal nějak pojmout. Otázka je ovšem, jak to vlastně udělat. Trošku celou situaci ohledně hmotnosti, nehmotnosti toho časoprostoru, jak si v poslední době zkomplikovalo takový ty koncepty ty temné hmoty a temné energie vesmíru. Protože najednou se ukazuje, že ten vesmír neexpanduje tak, jako by měl expandovat za předpokladu, že na sebe gravitačně působí ta viditelná hmota, případně ještě taková ta známá temná hmota, ty prachové mlhoviny a takové. Ale že tam je zřejmě ještě něco, nějaká taková hmota, která, jak si je dokonce naprostá většina, která prostě tu expanzi ovlivňuje. A ta hmota, jak si je z původu neznámého, a jestli je možno tuto hmotnost připsat samotnému prostoru nebo nějakým částicím, to je, myslím, do dneška velice otevřená otázka. Ale je to prostě zajímavé, že prostě i ten prostor jako by byl něco, jako by prostě nebylo to jenom nějaká ty díry mezi tím něčím. Já se ještě trošku chci zmínit o problematice měření času. Že? V případě, že by čas byl substance, tak jako by se dalo nějak chytit a prostě na základě toho ten čas nějaký určitý kanonický jednotky plynoucí vlastně z té vlastní povahy té substance. Ale vlastně tohle v praxi nějak nelze, že jo? Prostě v praxi se vlastně jednoduše řečeno není čas, ale jsou jenom hodiny. Prostě máme jenom různé procesy, které můžeme užít v měření času, ale ten jako musíme v praxi operacionisticky pracovat vždycky v tom relačním pochopení toho času. No ale pak je otázka, jak ty hodiny vlastně mají vypadat. Jo. V podstatě všechny hodiny se stávají z dvou prvků. Jeden prvek je nějaký proces, který probíhá rovnoměrně nebo cyklicky, a druhý prvek je to, co ty cykly počítá, čili počítadlo. A sice by bylo myšleně možné, aby prostě čas se měřil nějakým rovnoměrným procesem a třeba nějaký těleso vláků v prostoru bez gravitace se pohybuje a kolem toho je nějaká měřící tyč a teď by to vlastně ten pohyb určuje ten čas. Jo. Prakticky to dále nejde jako dělat a prakticky vždycky se obracíme k nějakým procesům periodickým. No, co to znamená, že proces je periodický? To znamená, že prostě se opakuje, ale rovnoměrně, vždycky stejnou dobu trvá ta perioda. Že? A jak poznám, že trvá stejnou dobu, no, protože nic měřit. Že já už vlastně bych měl mít čas předem, abych poznal, že ten proces je periodický a pak na základě toho teprve udělal hodiny. Že jo? Takže tam je vlastně takový zase určitý okruh, že jo? Protože abych viděl, co je periodický, už musím to jako mít ty hodiny napřed, abych vybral. No samozřejmě dá se říct, jak
že to komplikuju, že prostě na základě nějakých fyzikálních úvah se dá usoudit, že ten proces je periodický a podmínky jsou stejné a tak, ale zase je v tom skrytá ta nějaká fyzika, že jo. A aby ta fyzika fungovala, tak já už musím mít ta přesahu času předem hotovou, že jo. Abych mohl tvrdit, že kivadlo se nebo Země obíhá kolem Slunce rovnoměrně, no tak už musím znát ty Keplerovy zákony, které mohou vyvolit Newtonový zákon, a tam už prostě mám nějakou už implementovanou představu času. Čili vlastně já se z těch kruhů nikdy nevymaním, vždycky už musím mít napřed nějakou intuitivní představu času a na základě toho teprve vlastně dělám ty hodiny, které mi tu vlastně tu moji představu nějak tak posvětějí a dají nějaký jakoby hlubší, jako pevnější základ. Ale co je to ta primitivní intuitivní představa? To může být nějaký ten subjektivní vjem času, ale ten subjektivní vjem času, jak jsme tady viděli na minulé přednášce docenta Havla, je často tak vzhledem k tomu fyzikálnímu času jako velice nespolehlivý základ. Jo? To, jako sami víme, že prostě to vnímání času je ovlivněno letčímž. Čili vždycky, jo, to je, já se s tímhle tím problémem se setkal s Poincaré, že a ten říká, no, rovnoměrnost času čas definuju tak, aby ty zákony fyziky byly co možná nejjednodušší. No, tak jako zní to hezky, ale zase ty zákony fyziky už ten čas nějak předpokládají, že jo, čili vlastně je to zase definice kruhu, že jo. Kdybych říkal, že prostě pád tělesa na zem je rovnoměrný pohyb, no tak bych si udělal jiný zákony fyziky a on by byl taky rovnoměrný, no pak ostatní pohyby by byly nějaký zase podivný, že jo. Čili vlastně zase tam je takový ten epistemologický kruh, že vlastně výjdu z něčeho, což pak nějak jako určitým způsobem zase dokazuje. No, teď je otázka teorie, pak je ještě otázka praxe. Jaký chronometrický proces zvolit, který bude mít jako nejpřesnější měřit a jak, jo vlastně, abych definoval tu rovnoměrnost toho času. Jo, tak už od prehistorie se měřil čas otáčením Země, že jo. Země je v přibližném přiblížení tuhé těleso, že jo, a vzhledem k Slunci, no tak to byl takový jako primitivnější chronometrický proces a do dneška se vlastně počítají dní podle toho. No pak, když jako není možné, jak si příliš obtížné zjistit, že vzhledem k jiným chronometrickým procesům tohle není moc rovnoměrný. No dneska víme, že je to proto, že Země obíhá nikoli po kruhové, ale po eliptické dráze kolem Slunce, no tak někdy prostě tam se skládá vlastně ten objekt Země kolem Slunce s tou vlastní rotací Země a ten objekt kolem Slunce není rovnoměrný, protože je po elipse. Čili tam se jsou rozdíly, já nevím, do těch 10 minut těch slunečních hodin. Později se zjistilo, že vlastně to Země není zdaleka tuhé těleso, že jsou tam různý mořský proudy a tak. Takže vlastně tohle není moc jako šikovný jako chronometrický proces. No ale v podstatě Země je příkladem jako setrvačný. Tam setrvačný jako rotační pohyb se dá zjišťovat absolutně. A vlastně Země je příkladem setrvačníků. Mohl bych si myslet setrvačník jiný, není to praktický, jeho hlediska příliš šikovný, ale taky se to jako používá. Všimněme si, že ten chronometrický proces založený na rotaci Země je takový, že se v podstatě dají poměrně snadno, je to dělit na ty menší jednotky. U těch procesů, které probíhají jaksi moc rychle, většinou jsou to takové už ty pevné okamžiky a mezi tím ten, jako už je to takový jako nejasnější, jak to mezi tím je ta rovnoměrnost, ale u té Země koule to ještě celkem jde, když mám sluneční nebo hvězdní hodiny, tak to celkem ještě jsem schopný. Na podobném principu fungují třeba dnes, jako před asi 15 lety navrhovali vlastní Rusové užívat k přesnému standardizaci měření času rotace
pulzarů, to jsou neutronové hvězdy a ty milisekundové pulzary, vlastně jsou to, jak si se otočí několik tisíckrát, řádově stokrát, tisíckrát za sekundu. V podstatě jsou to zhroucené neutronové hvězdy, které drží dohromady ohromné jaderné a gravitační síly. A ty hvězdy prostě mají silný magnetický pole a vyzařují prostě modulované elektromagnetické záření. A toto, ta modulace je velmi jako stabilní, až na to, že někdy dojde k nějaký země katastrofě na povrchu a dojde k nějakému posunu. Tak to se opravdu jako navrhovalo užít jako časoměrného standardu, i když myslím, že zase se od toho ustoupilo. Jsou tady zase další problémy, že přesto se překládají nějaké takové efekty, jako že se to celý vzdaluje a takový prostě prakticky je to těžko dostupný. Tady je zajímavý, že zatímco ta Země od tuhýho tělesa, vlastně ta rovnoměrost, ta konstantnost těch momentů setrvačnosti je dána nějakými takovými konstantami, jako je Planckova konstanta, náboj elektronů, hmotnost elektronů. Prostě to, co určilo to, tu jednotkovou délku na ty atomární, v tom atomárním měřítku, u těch neutronových hvězd tam vstupuje konkurence těch gravitačních a jaderných sil, čili jako by tam bylo už něco jiného. Čili vlastně ten fyzikální základ z toho je trošku jiný než u té Země a vzhledem k tomu, že nemáme dosud nějakou fyzikální teorii, která by sjednotila všechny tyhle ty typy sil, tak je to prostě jenom věc nějaký takový náhody, že to jako se točí jaksi solidárně, rovnoměrně s hledem k tomu pevnému setrvačníku vytvořený z tuhý látky. Dost odlišný je chronometrický proces založený na otáčení Země kolem Slunce. To je tam hraje roli ta konstantnost té gravitační konstanty. Jo. A stejně jako když jsme si definovali čas pomocí rotace Země kolem své osy, tak nemůžeme měřit nerovnoměrnost té rotace, jo, protože to bychom museli měřit něčím přesnějším. No tak vlastně, když bychom definovali čas pomocí oběhu Země kolem Slunce, tak nemůžeme třeba měřit změny gravitační konstanty. To se opravdu jako dělá, že se takhle ten čas donedávno, to byl standardní čas, jo, astronomicky určovaný z oběhu Země kolem Slunce. Zase se to určovalo celý ten rok a pak se to interpolovalo, že v astronomických tabulkách se pak našly nějaké ty korekce těch časů, většinou to bylo všechno pod jednu sekundu. Že, takže tohle se jako provádí a předpokládá se, že to je rovnoměrný proces. Prostě ta perioda vždycky to jedno roku trvá stejně. Samozřejmě tady vyšly taky nějaké námitky, že tady je nějaký odpor prostředí, ale ten je poměrně velice malý. A ten odpor prostředí by měl způsobat, že se ten rok bude zkracovat, což sice na první pohled vypadá, že by to mělo být naopak, že když se to bude brzdit, se bude prodlužovat, ale je to tak, protože ona ta Země by šla na nižší dráhu, jak by se brzdila, sice kinetická energie by ubývala, ale se potenciálně by rostla, takže vlastně jako ten úbytek ty kinetický, vlastně přibývání ty kinetický se kompenzuje úbytkem těch potenciálních, takže ona, když budeme čerpat energii, tak bude ubíhat čím dál rychleji kolem Slunce, aspoň v té úhlové rychlosti. Stejně tak měsíc, že jo, tam měsíc čerpá energii ze Země ze slapových sil, nějaký, že čerpá energii, ubíhá čím dál pomalej, ale je na vyšší dráze, takže tím se to vlastně ta energie jako spraví. Stejně podobně ovšem jako ta Země kolem Slunce je i čas kyvadlových hodin. Na jedné straně se předpokládá, že to kyvadlo je opravdu stejně dlouhý, a na druhé straně konstantnost jeho gravitačního působení. Potom se často používají různý mechanické oscilátory, to byly do nedávné doby jaksi nejtypičtější chronometrický proces, takový ty setrvačky v hodinkách. A v podstatě i do dneška i ty křemenné hodinky se jedná o mechanické oscilace nějakého křemenného krystalu, které jsou vybuzeny elektricky a se detekovány elektricky.
Pak jsou ještě zajímavý jiný chronometrický procesy, protože třeba stáří Země se určuje typicky na základě rozpadu radionuklidů. Zase tady se předpokládá, že ten rozpad probíhá jaksi exponenciálně, ale takže zase podle toho se dá určit stáří horní podle poměru zastoupení různých nuklidů. Ku podivu i tenhle ten zákon exponenciální byl v literatuře zpochybňován a v případě by neplatil, tak by to bylo všechno nějak jinak. Že z toho vychází stáří Země asi ty 4 miliardy let a to je zhruba třetina stáří celého vesmíru. Já bych se ještě na závěr zmínil o takových jako zajímavosti, protože vlastně to, jak měřím ten čas, může mít důsledky zcela jako zásadní pro stáří vesmíru, protože ta rovnoměrnost toho času. A ukázal to někdy ve 40. letech britský astronom Milne, který, jako tam byly pokusy, jak se vypořádat ještě s tím rozpínáním vesmíru. Že? Ta představa rozpínajícího se vesmíru se nelíbila ani Einsteinovi a skoro nikomu, protože už od dob Euklid, od dob Epikurových prostě ty filozofové vyslovili myšlenku, že prostě vesmír je vždycky takový, jak bude takový, jako je teď, jako vlastně v tom hrubším větším měřítku. A tím vlastně jako se jim zdalo, že zachránili takový ty problémy, jak to celý vzniklo, jak to celý zanikne. Prostě je to furt a vždycky to tak nějak bylo. A to je už formule Epikuros. A bylo to tak aspoň pro tu vědeckou společnost nějak tak jako přijatelný. A to byl jeden z důvod, proč Einstein odmítl jaksi ty Friedmanovy modely, kde vycházely ty dynamický, rozpínající se, smršťující se vesmíry a zaváděl tam tu kosmologickou konstantu. Čili a ještě potom, jako když se zjistilo, že to rozpínání je nějaký zase reálný jev, tak se zase se vyskytly přístupy, které to zpochybňovaly. No proč je reálný jev? No reálný jev je, protože ty spektra vzdálených galaxií jsou posunuty k červenému konci. Jo, no a jaký je důvod? No důvod je doplerovský, prostě zdroj se vzdaluje, záření se posunuje. Ale prostě najednou se vyskytly alternativní vysvětlení, protože v podstatě pro to žádná jiná evidence, než tohle nebylo. A v podstatě ani dneska není nějaká taková přímá evidence jiná než ten doplerovský posun. A teď zase začaly vznikat teorie, no tak oni ty fotony nějak stárnou, ztrácejí energii. Jo, ono je to v zjevném rozporu se zákonem zachování energie, ale jako ten rozpor je tak malý, že by to vlastně nebylo na pozemských měřících zjistitelné. Čili není to v rozporu s nějakou empirií, nějakými pokusy. No a jeden z takovýchhle pokusů bylo, že prostě ten čas neplyne rovnoměrně. No prostě když ten čas plynul pomalej, no tak je jasný, že když ty fotony jeli miliony let k nám, no takže mají trochu nižší frekvenci. Jo, a najednou, když zavedu nerovnoměrný škálu času, že jo, nerovnoměrný, tak najednou vlastně to vysvětlím to rozpínání vesmíru zcela jinak, že vlastně to rozpínání vesmíru mi zmizne, že jo, najednou zase se dostanu k nějakému ty teorii steady state ustáleného stavu. Jo, protože tady je problém, že totiž, když pozoruju ty vzdálené galaxie, takže současně s tím, jak se dostávám do vzdálenosti, se dostávám do té minulosti. Ono je to taky trošku ve zdánlivém sporu s tím, co tady říkal Mirek Holeč, že prostě ta současnost jakoby není, takže vlastně ani ta minulost není jasná. Nicméně je docela taková dobrá aproximace, když
vyloučím nějaké oblasti kolem třeba těch černých děr, tak že prostě, a že můžu pouvažovat, že ten čas jakoby bude zhruba rovnoměrný, když vyloučím tyhle ty singularity. Čo? A těch singularit je zřejmě není tak moc, takže ty kosmologové, jinak by vůbec nemělo smysl mluvit o stáří vesmíru, že by to tak jako úplně doslova bylo. A takže vlastně, že když se ten, jak se koukám do dálky, tak se dívám do minulosti, takže že se to dá vysvětlit jinak. Tyhle ta teorie jako už, jako myslím, dávno neplatí, ale z důvodu spíše vlastně pak jako její aplikace přinesla další problémy, které už zase to celé zkomplikovaly. Nicméně je možný jako udělat takovou škálu, že vlastně ten vesmír se vůbec nerozpíná, nebo že vlastně oddálím ten Big Bang, ten velký třesk do někam do minulosti, nebo do nekonečna. Všimněte si zase, že ta událost velkého třesku přesahuje ten horizont Topinkovský, protože k ní se nemůžu dostat. Můžu se dostat před ní, ale jakmile se dostávám čím blíž ní, tím by ta fyzika nějak přestává fungovat. Takže vlastně je vlastně dostupná jenom z jednoho směru a ten mým nějak navrhl nějakou logaritmickou škálu, která když se to nějak jednodušeně nakreslí, tak tady by byla zhruba ta škála rovnoměrná jako s dnešním časem, že tady to je normální čas, to je ten mýmného čas, no ale tím, jak by se dostalo, tady je ta minus, řekla je dneska asi 13,7 miliardy let, no ale tím bych si, že tenkrát to ještě byl neudaj, že to stáří vesmír se neustále mění, no. Protože tak. A tak vlastně by se tady jako by tam ty jednotky zrušťovaly a vlastně bych si, že jsem se nedostal nikdy k tomu počátku, že jo, vlastně zavedení tyhletí časové škály by znamenalo, že ten vesmír je tady vody vždycky, nekonečný. A přitom zase ty rozdíly byly takový malý, že jako v dnešní době by to nebylo patrný nějak rozeznat. No je otázka prostě, kterýma hodinama by se dalo dostat na tuhle škálu a kterýma hodinama, no kterýma chronometrickýma procesama na tuhle škálu. No, já už si myslím, že jsem tak jako zhruba řekl, co jsem tady tak jako chtěl říct a tak bych vás prosil, jestli máte k tomu nějaké poznámky nebo dotazy. Za to chvíli ještě všechno. To se tak považuje za jistoty. Já nevím, co se považuje za jistoty. Já jsem člověk, který poslouchá takový ty populární vědecký články, tak jsou ten velký čas bude skutečně před těma námi programy a tam daleka. Ono to zdá se, že to všechno no tak když se postavíme na to Poincarého stanovisko, že tu škálu uděláme takové, aby ty zákony fyziky byly jednoduché, no tak určitě to bude platit tady, že jo, ale tohle, jak ta fyzika už jako od určitý ústoty, už jako ty zákony fyziky jsou asi nějaký úplně jiný, že jo. A tam už nějaký takový ty aproximace body a rovnoměrný pohyby a to prostě je spíš něco popsatelného teoreticky, aspoň nějakou kvantovskou teorií relativity, ale to jako... Takže je to spekulací nebo no je to samozřejmě spekulace, jo, já netvrdím, že to tak je nebo tak, ale prostě jsem trošku chtěl ukázat, že vlastně by tady to nemuselo být nějak tak všechno samozřejmé. A že ty různý chronometrický procesy, ačkoliv se zdají z dnešního hlediska, jako já nevím, Augustinek nebo kdo mluví o solidaritě, že by měly být stejný, jako nemusí být úplně stejný. Jo, prostě my čas sice umíme měřit velice přesně, někdy až dokonce na 10 platných cifer, ale ono i menší rozdíly nakonec se můžou ukázat, když se to nakupí za ty miliardy let jako podstatný. Je teda ještě jedna věc, mně přijde, že vlastně verbu místek, na co jste ještě přednášku, byste použil, když by to nebylo takhle, tak by to vlastně nemělo smysl, takže to bude takhle. Jo. A tenhle ten argument přijde jako zásadní, že se používá pořád,
že vlastně jakoby všechno je to na domluvě. Tak my se teda jako domluvíme, že teda chvilku jako ten čas bude, protože kdyby nebyl, tak bychom vlastně šli domů, že jo. A tak jak bude domů, tak budeme mít dvouhodnotovou logiku, protože by byla přírodá, aby jsme šli na kafe. A nepůjdeme na kafe, budeme tady chvilku mít dvouhodnotovou logiku. Ne, máte plně pravdu, máte plně pravdu. A je to tak, jako jak jsem takhle odbil tu eleáckou filozofii, že prostě ta eleácká filozofie je konzistentní a prostě když na to přistoupím, tak jako všechno bude konečně různý takový ty alternativy, já nemyslím v tom takovým tom hanlivějším smyslu ty alternativy přístupy. Někde taky někdy jsou konzistentní a dají prostě jako jsou nevyvratitelní, ale prostě jako myslím, že nerozumí ani přistoupit, protože to je vlastně jako ne, tam je tady zajímavý to, jak se vedou jako ty důkazy hodně, hodně rychlý, jakoby, že se řekne, to by nemělo vlastně smysl, ale to, že by to nemělo smysl, se už jako nedokáže, to se jenom tak řekne, my se jako domníme, že teda, jo, to se nemůže ukázat, že to nemá smysl. Jo, jak to se jenom tak jako řekne, že to že to by to mohlo být úplně nějak všechno, že jo. No, to ne, tak potom jako ta pochybnost, jak už v tom to je vlastně, to je všechno, že jsme se zvládli, že budeme jako hrát tuto hru na fyziku. Jo, ale... Ano, ano, ano. Máte pravdu, ano. Můžu? No. Já jsem byl rád, že jste v závěru se dotkl toho těch vztahů pojmu horizont a velký přes. Já už jsem se často chtěl zeptat fyziku, jak to tady vypadá s užitím toho pojmu horizontu, velkého přesku. Můžeme něco zatím vidět, já znám zatím řešení Augustinovo, které je typické pro křesťanství, že před stvořením bychom velký přes dávali jako stvoření. Takže čas nebyl před stvořením, nebyl čas, že vznikl zároveň se stvořením. No a teďka my s bratrem se zabýváme tím, že o tom vedli velkou polemiku a to je právě charakteristické novoplatonický pohán Proklos, který říkal, že je to věčné, jak jste říkal, či není problém, a Filokonos jako křesťan, který právě říkal, že to vzniklo. A tím samozřejmě za horizontem velkého třesku by nebyl čas. Čili, ano, čas, opravdu ten velký přes, myslím, že tam ta metafora horizontu 100% sedí, že jo? Sedí. Jo, a teď ten horizont si můžu definovat v nekonečnu, jo? Pak je otázka, co mi dělá ta fyzika, nebo se ho definovat někde nějak jinak, jo? A jako za něj se nemůžu dostat, jo? A to Augustinovo řešení, že ten Pán Bůh to spořit současně, no tak... Samozřejmě ten Pán Bůh je fakt problém, kde on je časově, že jo? To, jako, no právě ten je někde jinde, protože kdyby jich mohl stvořit, tak by musel být předtím, že jo? Tak to zase někde do absurdnosti. Já mě na tom zaujalo, pokud jsem to dobře slyšel, že když jste řekl, že se nemůžeme dostat za, nejasně, ale ani nejtěsně. Ani ne, no ano, ano. To je vlastně taková jako ta polopřímka, kde prostě ten poslední bod už tam není, že jo? Což se každým normálně smýšlejícímu člověku zdá divný, že prostě tam nekončí v žádným bodě, protože ten poslední bod dali pryč, jo? Ale je to nějak tak, je to je limitní, jako, to je tam, jak se nám dostává, že dostáváme se tam jenom fyzikou, že jo? A ta fyzika byla nějak v této oblasti nějak se strojená teďko na těch různých urychlovačí, jak se to sráží, no tak se jde někam ještě jako semhle, může se jít blíž trošku a teď se to snaží, jak to vypadá, že jo, ale na to nikdy se nedostanu, že už principiálně, že ta energie je omezená vždycky. A teď ještě mám poslední otázku, že Bohín nám stále slibuje takzvanou rovnici všeho. Je možná taková rovnice, když se nevyřeší problémy časoprostoru, nebo to s tím nesouvisí? Já si myslím, že to je buď projev humoru, nebo projev nějakého takového scientismu, prostě rovnice všeho, to nevím, no, tak on hodně má někdy takovýhle tendence, že jo. V podstatě role je tam takový racionální jako jádro, že prostě tady jde o to sjednotit všechny ty fyzikální interakce, že jo. A teďko my jako máme gravitační interakci a elektromagnetickou, ale vlastně nemáme jednotnou teorii, z který by to jako se dalo jednotně popsat, jo. To je právě problém v té chronometrii, protože třeba ta obíhání Země kolem Slunce to se řídí těm gravitační interakcí, kromě jiného teda, když to třeba ty oscilace nebo dneska je definovaná
sekunda pomocí mikrovlnného záření, tam hraje roli nějaká jaderná interakce a ještě kromě teda tam hraje roli elektromagnetická interakce a ještě ta zvadrupolový moment jádra, čili jako prostě to je stejný, nebo se dá stejný, asi jakoby náhoda z hlediska té fyziky, že se dají na základě toho, jako bylo by si možný přemyslet, že ty škály budou úplně tak jako navzájem se mezi sebou jako fluktuovat. No, takže z toho, a vlastně ta představa sjednocení vlastně by měla víc jakým tomu jednomu formálnímu principu, že? Samozřejmě z praktického hlediska je to nebude teorie všeho, protože vlastně zase, jo, protože ten svět je příliš složitý, než aby se z jedné rovnice zase dalo všechno. No. Ještě k tomu, na těm vašim otázkám, tak první otázka jste se ptal, co bylo před třeba velkým třeskem. No, ta otázka nemá smysl z toho důvodu, že nebyl, nedá se říkat ani co bylo po něm, protože není jako čas. Jak jsem říkal včera, fyzika zkoumá nějakou věc, která nemá čas. Ta věc je minulost, přítomnost, budoucnost ze smíru, ale nemá žádný časové. Ale měří čas, bylo řečeno. Ne, to by se musel zavést nějaký proces, který by se extrapolovat toto, to, ale to nevím. To jsou jakési vnitřní souhlednice, které se dají takto interpretovat. To je první a druhá věc, ta teorie všeho je vlastně teorie této věci. Této věci, čili věří se, že to bude nakonec ta rovnice, že už je dneska známa, že to je Schrödingerova rovnice. Nějakého, prostě, že celý vesmír je nějaký prostě jeden systém, který není v ničem samozřejmě, který je. A ta teorie všeho najít prostě jenom tu, jak vypadá ten Hamilton, ten Schrödinger. No to je pěkný, není v ničem. Není v ničem, ne? To je takový Zenonův jeden paradox, jo. Všechno je v něčem, ale prostor není v něčem, takže prostě není ten prostor. Není, ano. Že by musel být zase v nějakém prostoru, ale tak by to byla regrese, že jo. Kolik prostor tisíc let trval, já nevím kolik to, tisíc let trval, než na to ta fyzika došla taky, že to prostě není. Vlastně je to ten Zenonův. No. A ještě by mě zajímalo, že takhle se na tom mapuje fyziku, možná se měl fyzice nebo to já nevím, já jsem už tam dlouho nebyl, no tak to si... Tak to je ne, tak ono zase na druhé straně nechci tím spochybňovat soudobou fyziku, protože tohle je tady na okraji nějaká spekulace jiná, to znamená, že ta fyzika jako to gro, jako spoustu toho neplatí a nefunguje. Jo? To, jako úvodní přednáška z fyziky, který by jim říkal, že všechno je jinak, jo? Tak to bych je asi odradil od toho. Ano, že to je otevřený a že se tam dá... Dobře, spousta lidí odvrátí od té vědy prostě taková představa, že to jsou soubory pouček, které jsou v učebnicích a že už se jako, že už je to mrtvý vlastně, že? A tím, že vlastně to je živý, že se to... Že se ukáže, že i ta věda se třeba plete a že... Nás, pokud jsem to věděl, že 5. ročníku jsem pro mikrofizikálně několikrát zmínil, pokud studujete fyziku. Nesměl. A musíte studovat fyziku vysloveně, ne?